Dobrý den, jmenuji se Jakub Vedral a dnes jsme se potkali v Dejvicích, na Praze 6, kousek od Vítězného náměstí. Mám tady v domě z 30. let na prodej byt 2+1 s velkým potenciálem. Byt je řešený jako 2+1 a má celkovou rozlohu 87 metrů. Abyste si dovedli představit, jak by mohl vypadat váš nový domov, tak jsme nechali udělat vizualizace. Dispozice bytu 2+1 lze také změnit na 3KK přesunutím kuchyňského koutu do obývacího pokoje. Získáme tím potom dvě samostatné ložnice. V této místnosti může vzniknout velká světlá ložnice, třeba takto. Lokalita Prahy 6 kolem Vítězného náměstí, kterému se říká Kulaťák, vyniká zejména množstvím kaváren, restaurací a drobných obchodů. 2 minuty od bytu je stanice metra A Dejvická. Je tady také stanice autobusů a tramvaje. Rozsáhlý lesopark Divoká a Tichá Šárka, který je nedaleko, poskytuje skvělé možnosti na sport, relax, procházky nebo jízdu na kole podle toho, co máte rádi. Pokud vás tato nabídka zaujala, zavolejte mi. Rád vám ukážu byt i okolí při osobní prohlídce.